Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí vítěz kategorie kulturistika do 80 kg Štefan Macík. Štefan, gratuluju. Děkuji vám pěkně. Jaké jsou tvoje bezprostřední dojmy po soutěži? Tak odkedy cvičím, vlastně jsem stůžil vyhrát majstra Slovenska, taky můj první cíl v této mojej maličké kulturistické kariére, takže pocity jsou úžasné. Povedlo se ti to, máš zlato na krku, co to pro tebe znamená? Čo to znamená? Splnenie jedného z mojich cieľov, jeden z mojich snov, takže ideme ďalej, ideme si plniť ďalšie sny. A to je? Jaké máš ďalší cíle? Nechať si to uležať v hlave a potom uvidíme. Ideme na Európu, takže verím tomu, že ideme na Európu. Santa Susana je velice krásné místo, můžeš to tam užít i mimo soutěž, ale první je ta soutěž. Máš nějaký ambice, je to finále, je to třeba i medaile? Uvidíme, prebereme to s trenérmi a uvidíme, že čo, do vlastně do které kategorie pojedem, a aby to byla medaile. Spravím pro to všechno určitě. Jak těžká zatím byla tvoje příprava a jak těžké bude udržet, respektive ještě vylepšit formu pro Evropu? Příprava byla, myslím si, že ťažká dosť. U mňa momentálne najťažšia, akú som kedy mal. Vlastne idem od začiatku kvázi januára. Takže bolo to ťažké, ale verím, že ešte stále sú tam rezervy, kedy to môžeme ešte trošička dotiahnuť. V čem by ses chtěl nejvíc lepšie? Je to ta forma, nebo třeba ještě ta plnost svalů? Vyrýsovat nějakou konkrétní partii nebo zkusit třeba jiný závěr přípravy? Určitě v těch zadních postojoch ten zádok, ty hamstringy, ještě trošku ten zádok stáhnout. Uvidíme, ono je to běh na dlouhé trati, takže uvidíme. Hlavně ten zádok. Děkuju za rozhovor, poslední otázka. Jak si oslavíš tady to vítězství? S rodinou, jdeme se najest, takže v kruhu rodiny určitě. Děkuji. Děkuji.